naší nové studii jsme se zaměřili na vývoj fotopřepínačů, což jsou látky, které se dají přepínat mezi dvěma formami pomocí světla různých vlnových délek. Na rozdíl od většiny fotopřepínačů, naše látka může existovat ve třech různých formách a nám se povedlo na základě znalostí chování toho systému převést tu látku mezi třema formami selektivně pomocí zvolených podmínek. Látky, kterým se této studii zabýváme, jsou takzvané fulgimidy, a to, že existovaly ve třech stavech, se o nich už dlouho ví. Však vědci se tomuto vyhýbali, a zejména kvůli komplexitě jednotlivých přepínacích kroků. Nejdůležitější z naší studie je to, že jsme tyto látky naučili přepínat mezi jednotlivými stavy kvantitativně, dokázali pochopit, jak se k tomu přepínání a chovat, čili jsme vlastně všechny ty tři stavy dokázali zkrotit do jednoho systému. Celé je to ještě podtržené tím, že jsme objevili novou syntetickou cestu, která značně zjednodušuje a zrychluje přípravu, což by mohlo nadále podnítit vědecký zájem. Schopnost přepínat látky mezi třemi různými formami umožňuje ukládat informace do molekulární struktury a ukládat jich řádově víc než u jiných molekul.